Úplně v klidu. Ne, tady nejde o život, ale o pár ušetřených stovek. Třeba LED televize s úhlopříčkou 81 cm stála 8 000, moderní foťák zrcadlovka 15 nebo nejmodernější notebook za 9 990 korun. Lidé se proto o výhodnou elektroniku málem porvali. Dostala jsem pěknou ránu do ramene od tamtoho hulváta. Vy jste normální opravdu. Přijdou takhle z boku a myslí si, že musí se sem dostat. Obejdeš peny, stoupneš si sem. Já nejdu do krámu. Tak jdi jinam, tak neprovokuj zbytečně a stoupni si jinam. Ochranka prodejny Dafne zvládala vlastními silami, i proto přišli slevám chtivým zákazníkům domluvit i strážníci městské policie, jenže tlak na hlavní vchod sílil. Kvůli bezpečnosti se nakonec do prodejny pouštělo po jednom. Aby se tam nenahrnulo všechno, spousta lidí a pak by byl ještě větší zmatek než je teď. Jste normální. Někteří zákazníci čekali na nákup už 2 hodiny před otevřením a další hodiny se pak tlačili v davu. Radost z nákupu ale nakonec byla k nezaplacení. Televizi, počítač, foťák. To je pro vnučku, ona dostane byt, tak potřebuje, aby bába něco zaplatila. David Vaníček a krajské štáby Televize Nova.